Vítejte u dalšího videa. To je toho žádná Wi-Fi. No, takže nazdar, já jsem si tu zase tam pár věcí připravil. Tam je to tady blbené. No, tak jak vidíte, mám tu tvorný pořád stejný světy. Jo, jak jsem slíbil, já jsem vám chtěl. To je takový svět. A tam mám, víte, proč nemám žádný brnění a tak. Já jsem to nezačal od tohoto. Já jsem to začal od toho. No, prostě já jsem to začal na životy, na survival. Jsem to dělal a už nemám nic. Ani postavení. A další, tak. Jo, co jsem vám chtěl ukázat? Já jsem vám chtěl ukázat ten nový svět. Jo, za to se pořád omlouvám, já jsem to nedokázal spravit. Já jsem tam namačkala, ale ono to nešlo. Takže to, jo, ale to se stává jenom, ono se to stává hodně, když má ten srovce prostě to, ten není poučený, ten ničí ten telefon. Ale když budete mít galaxy, tak se to bude dělat taky, ale rozvíje se nás ten telefon. Já jsem měl jednou galaxy a rozvíjel se to jen uháheli. Dáme vám tu naši toho tady. Jsme to měli. Ale prostě bude takhle, když to víte, nakonec to dělá rychle, když máte všechny věci. Jo, a fakt to vypadá takhle hustě. Je všechno a ukážu vám nový svět. Jo, tak já to nevím. Co to bylo? Jo, já se omlouvám, že to mám na tu ty tapety.
to když nebo radši ne. Tam při zvuk růžový barák, dál nevím. Ještě dítě chodím do školy. Dneska tohle natáčím už po třetí. Točím to po třetí, protože tam ty videa se mi právě nepovedly a akorát to se všichni smáli. Já jsem tam byl hrozný. Jako vždycky. Vždycky hrozný. Já promiňte, že se vám minule neukázal, jak to udělat tomto. Já to nemůžu, já to prostě neumím. Ono to nejde, když to udělám správně, tak se to udělá jenom jednou a pak už no se z toho stane. Já nevím, já mám ten přece nenaučit život. Je to jenom hra. Tak. Jestli slyšíte, jak to radši to dělají vždycky YouTube za konec. Ahoj. Ahoj, ahoj. A nezapomeňte dalšího videa. Tak čau, začím zítra další.